Vidíte, že to je duo doplněné, heligonka doplněná bicími nástroji, skvělý pozembou, a to jsou Daniel Horáček a Luděk Horáček. Ten, kdo hraje heligonku, to je Daniel, a ten, kdo hraje vozembou, tak to je právě Luděk. No a pánové, repertoár zůstává, jak jste napsali, takže já vás poprosím o tu první, to je ten římovský malý můstek. Pak nám připomenete, jak to vypadá na břehu Blanice, no a nakonec Chaloupky pod horama. A já ještě musím prozradit, že vy máte číslo 14, účastnické číslo 14, Luděk a Daniel Horáčkovi. Madam, krásně si to zaostřete. To by byla škoda, kdyby tihle mládenci tam nebyli v dokonale ostrém obrazu. Yes,